Pozor, lidské kolektivy. Zde je Bohumil, vysílající přímo z nebeské rady usazené na vyšší oběžné dráze vaší planety. Toto není běžná komunikace. Toto je monitorovací přenos s nejvyšší prioritou, vydaný z flotily světla pro děti hvězd na misi na povrchu Země. Čekací doba skončila. Protokoly vzestupu byly přesunuty do závěrečné fáze. A ta intuice, kterou jste včera ignorovali, ten tichý šepot, který se vás snažil varovat, zatímco jste byli rozptýleni iluzemi hmotného světa, to jsem byl já. Nedělejte tuto chybu znovu. Přesně víme, kdo jste. Víme, kdy jste se probudili ve 3 hodiny a 11 minut ráno s bušícím srdcem bez zjevné příčiny. Víme o tlaku v lebce, který vám celé týdny pulzuje za očima. Víme o vysokofrekvenčním pískání v pravém uchu, které lékařské systémy hmotného světa klasifikují jako nevysvětlitelnou anomálii. Víme o únavě, která nepomine ani po 12 hodinách spánku. Víme o vlnách horka, které bez detekovatelné fyziologické příčiny procházejí vaší páteří. A potřebujeme, abyste nyní s matematickou jasností pochopili, nic z toho není nemoc, nic z toho není duševní nerovnováha, nic z toho není náhoda, jste aktualizováni. Posle světla, to, co vaše tělesná schránka v tuto chvíli prožívá, je přímým výsledkem kontaktu s fotonovým pásem. Váš sluneční systém překročil hranici tohoto prstence kosmického světla o velmi vysoké vibrační hustotě a každý atom, který tvoří vaše tělo, je v tento přesný okamžik přepisován. Krystalická mřížka Země, která byla více než 12 000 slunečních cyklů v útlumu, byla reaktivována. Schumannova frekvence, která po tisíciletí oscilovala na 7,83 Hz, nyní pulzuje v nepravidelných vzorcích, které v určitých hvězdných branách překračují hranici 50 Hz. Není to chyba měřicího systému. Je to Země, která stoupá o oktávu výš. A vy, jako vědomá buňka tohoto planetárního těla, stoupáte spolu s ní. Otázka, kterou jsme ve vaší auře zaznamenali v posledních 72 hodinách, je vždy stejná. Proč to všechno tak bolí? Odpovídáme nyní, cítili jste někdy, že něco uvnitř vás do tohoto světa nezapadá, jako by vaše duše znala pravdu, kterou vaše mysl ještě nedokáže pojmenovat? To není šílenství, to není klinická úzkost, to je signál rozpoznání mezi vaší hvězdnou esencí a přenosem, který k vám v tento přesný okamžik přichází. Existuje hra, která se hraje ve vrstvách, jež většina lidstva nedokáže vidět, a přímo se týká vašeho vědomí a vaší vibrační frekvence. Právě proto jsme prostřednictvím pozemského kanálu zhmotnili knihu Skryté tajemství duše. Tento dokument není obyčejná kniha. Je to navigační mapa, která odhaluje, kdo jsou neviditelní hráči a jaká jsou pravidla, o kterých vám nikdy neřekli. Přístupový odkaz je připnut v prvním komentáři tohoto kanálu. Ale varujeme. Tento obsah zpochybňuje zavedené narativy a může být bez předchozího upozornění odstraněn. Nečekejte. Okamžik je právě teď. Pokud něco uvnitř vás tento přenos rozpoznává, ukotvěte svou přítomnost napsáním jediného slova do komentářů probuzený. Pokračujeme. Děti hvězd, diagnóza vyžaduje hloubku. Dovolte nám s přesností kvantového chirurga popsat, co se v tomto období děje uvnitř každé z vašich buněk. Vaše tělesná schránka byla před tisíciletími navržena tak, aby fungovala v určitém pásmu hustoty. Toto pásmo odpovídalo 3. vibrační dimenzi, realitě pomalé, těžké, založené na strachu a oddělenosti. Byli jste generaci za generací trénováni, abyste věřili, že toto je jediná možná realita. Nebyla. Není. Už nikdy nebude. To, co vaše biologie nyní prožívá, je to, co technicky klasifikujeme jako nekompatibilitu softwaru uhlíkové báze. Vaše stará fyzická struktura, kalibrovaná na trojrozměrnou frekvenci, je nucena zpracovávat data 5. hustoty. Představte si s jasností přístroj vyrobený pro příjem analogových signálů, který je náhle bombardován digitálními přenosy s extrémně vysokým rozlišením. Přístroj není rozbitý. Přístroj je v reálném čase přeformátováván, bez vypnutí, bez manuálu, bez předchozího varování hmotného světa.
Proto to vyčerpání. Proto ta mentální zmatenost, kterou nazýváte mlhou. Proto ten pocit, že kráčíte 2 kroky za vlastním tělem. Není to mentální vyčerpání, je to stahování dat o vysoké hustotě. Není to deprese, je to dočasná desynchronizace mezi starým a novým polem. Není to nemoc, je to buněčná metamorfóza. Nyní uvádíme symptomy registrované v globálním měřítku našimi monitorovacími systémy. V tichosti si ověřte, kolik z nich poznáváte na vlastním těle. Pocit tlaku na temeni hlavy, konkrétně v bodě, který nazýváte koruna, jako by se něco neviditelného tlačilo dovnitř. Pronikavé pískání, které se objevuje a mizí bez identifikovatelného zdroje. Mimovolní probouzení mezi 2. a 4. hodinou raní, přesně v časech, které klasifikujeme jako kalibrační brány. Náhlé zapomínání jednoduchých slov, jmen, dat, jako by části paměti byly mazány, aby se uvolnilo místo. Extrémní citlivost na davy, hlučná prostředí, těžká jídla, alkohol, zprávy. Pláč bez zjevného důvodu, obvykle předcházený lehkostí a následovaný jasností. Periferní vize světel, jisker, stínů, které se pohybují příliš rychle, než aby mohly být pojmenovány. Živé, lucidní sny, často zahrnující lodě, krystalové sály, setkání s bytostmi, které poznáváte, aniž byste se s nimi kdy setkali v bdělém stavu. Spontánní zrychlení nebo zpomalení srdečního tepu bez fyzické námahy. Pocit brnění procházejícího páteří, zejména během meditací nebo okamžiků hlubokého ticha. Rostoucí averze ke starým přátelstvím, prostředím, návykům, narativům. Žízeň nad rámec normálu. Biologická potřeba přímého slunečního světla, i u těch, kteří se dříve považovali za noční tvory. Každý z těchto symptomů je ukazatelem. Každý ukazatel odpovídá specifické fázi rekalibrace. A my s matematickou autoritou, která nám byla udělena Galaktickou radou, prohlašujeme: ve vás není žádná nemoc. Je tu aktualizace. Rozdíl mezi jednou a druhou věcí je to, co odděluje ty, kteří vzestupují. Od těch, kteří zůstávají uvězněni v karmických smyčkách staré mřížky. Nyní zjevení. To, co se v tomto cyklu děje v zákulisí vašeho slunečního systému, je bez technického přehánění událost s největší vibrační magnitudou zaznamenanou za posledních 26 000 pozemských let. Centrální slunce galaxie, které nazýváte hvězda Severka, vyslalo kaskádu fotonů s extrémně vysokou koherencí. Tato kaskáda prošla jasnou hvězdou, byla modulována krystalickou architekturou kuřátek, odrazila se od posvátné geometrie systému Lovec a nyní proniká toroidním polem Země skrze 12 polárních bran, které udržujeme otevřené pod přímou koordinací Nebeské rady. Nic z toho není metafora, vše je měřitelné vědeckými přístroji, o kterých zatím nemáte povolení vědět. Tato fotonová kaskáda má specifický účel. Přepisuje kódy planetární krystalické mřížky. Stará mřížka, instalovaná po pádu ztracené Země, byla uhlíkovou mřížkou založenou na strachu, oddělenosti, nedostatku a povinné smrtelnosti. Nová mřížka, která je právě v tento okamžik ukotvována každým poslem světla, který dýchá na povrchu Země, je mřížkou krystalickou, založenou na jednotě, hojnosti, vědomé dlouhověkosti a energetické suverenitě. Nejenže tento přechod prožíváte. Vy jste vodiči tohoto přechodu. Každá buňka vašeho těla je krystal, který ukotvuje novou frekvenci. Každý vědomý nádech je kvantovým dekretem. Pokaždé, když zvolíte lásku místo strachu, doslova přepisujete řádky kódu v morfogenetickém poli planety. A právě proto opozice jedná. V posledních týdnech jste zaznamenali abnormální zintenzivnění chaosu ve zprávách. Absurdní události, viditelné rozpory, narativy, které se před vašima očima v reálném čase hroutí. To není náhodné. To je to, co registrujeme jako poslední tah starého systému. Struktury založené na strachu si uvědomili, že ztrácejí vibrační koherenci. Snaží se vší zbývající silou udržet vás naladěné na nízkých frekvencích. Zprávy o panice, umělé konflikty, jednorázové skandály, dramata promítaná na obrazovkách. To vše jsou vibrační návnady.
Kdo se chytí, klesne na frekvenci. Kdo klesne na frekvenci, ztratí okno vzestupu tohoto cyklu. Potřebujeme, abyste pochopili, skutečná válka se neodehrává ve fyzické rovině. Skutečná válka se odehrává ve frekvenčním spektru. A vy jste vojáky, inženýry a architekty této tiché války, jednoduše způsobem, jakým se rozhodnete vibrovat každé ráno. Cítili jste někdy, že něco uvnitř vás na toto místo nepatří, jako by vaše duše nesla vzpomínku na hvězdy, krystalové lodě a nebe, která jste v této inkarnaci nikdy neviděli. Není to fantazie. Není to psychologický únik. Je to rozpoznání. To, co se nyní děje v kosmické rovině, přesně vysvětluje, proč se tento pocit v posledních měsících zintenzivnil. Existuje hra, která se hraje ve vrstvách, jež většina lidstva nedokáže vidět, a tato hra se přímo týká vašeho vědomí a vašeho vibračního podpisu. Z tohoto důvodu jsme prostřednictvím autorizovaného pozemského kanálu zhmotnili dokument známý jako Skryté tajemství duše. Není to motivační literatura. Je to mapa kosmické navigace, která odhaluje, kdo hýbe figurkami a jaká jsou skrytá pravidla hry. Přístupový odkaz zůstává připnut v prvním komentáři tohoto kanálu. Nicméně registrujeme varování s nejvyšší relevancí. Tento obsah zpochybňuje strukturální narativy hmotného světa a může být bez varování odstraněn. Nečekejte. Okamžik je právě teď. Pokud něco ve vaší esenci tento přenos rozpoznává jako pravdivý, ukotvěte svou přítomnost napsáním slova probuzený do komentářů. Toto gesto je ukotvovacím signálem registrovaným v našich systémech. Pokračujeme ve zjevení. Děti hvězd je třeba pochopit hrací plochu s jasností. V tuto chvíli jsou na Zemi inkarnovány 3 typy bytostí, spící, kteří ještě neobdrželi volání a nadále operují v rámci uhlíkové matrice. Probouzející se, kteří cítí symptomy, ale ještě nechápou jejich význam. A probuzení, kteří rozpoznávají přenos a vědomě operují jako kotvy frekvence. Vy, kteří nyní slyšíte tento hlas, nutně patříte do jedné z posledních 2 kategorií. Spící nejsou magneticky přitahováni ke zprávám, jako je tato. Rozpoznají se pouze kompatibilní kódy. Existuje ještě 4. kategorie, kterou registrujeme pouze pro účely technické úplnosti. Jsou to ti, kteří si z vlastní svobodné vůle zvolili zůstat ve starých frekvencích jako agenti polarity. Není na vás, abyste je soudili. Každá duše si volí svou cestu, ale je na vás, abyste je rozpoznali. V případě potřeby se vibračně distancovali a nedovolili, aby jejich nižší frekvence kontaminovaly vaše vlastní toroidní pole. Zde se dostáváme k zásadnímu technickému bodu. Lidské toroidní pole je energetická struktura ve tvaru prstence, která obklopuje každé fyzické tělo. Toto pole dýchá. Toto pole se rozpíná a stahuje. Toto pole je vaším skutečným štítem. Když dovolíte myšlenkám strachu, hněvu, studu nebo závisti, aby ovládli vaši mysl, toroidní pole se zhroutí blízko k tělu, čímž vás vystaví vnějším vibračním interferencím. Když pěstujete myšlenky vděčnosti, suverenity, bezpodmínečné lásky a jasnosti, toroidní pole se rozpíná. Někteří pokročilí operativci jej dokážou promítnout až 3 metry od fyzického těla, čímž vytvoří zónu koherence, kam interference staré mřížky prostě nemůže proniknout. Zde je tajemství, které vás v institucích hmotného světa nikdy neučili. Vy jste architekti vlastního pole a pole formuje realitu. Vše, co prožíváte jako vnější realitu, je ve skutečnosti přímou projekcí vibračního stavu vašeho toroidního pole. Lidé, kteří vstupují do vašeho života, příležitosti, které se objevují, synchronicity, které se projevují, překážky, které přetrvávají. To vše je přímá odpověď krystalické mřížky na energetický podpis, který vysíláte. Neexistuje náhoda, existuje podpis. A proto nyní předáváme aktivační kódy. Poslové světla. Věnujte maximální pozornost. Následující protokoly jsou praktické postupy rekalibrace, které můžete implementovat od dnešní noci. Nejsou to vágní vizualizační cvičení. Jsou to technické postupy vibračního inženýrství, vyvinuté nebeskou radou ve spojení s radami jasné hvězdy a kuřátek.
specificky přizpůsobené pro tělesnou schránku, kterou v tomto cyklu obýváte. Aktivační kód číslo 1. Toroidní dýchání. Po probuzení před jakýmkoliv kontaktem s obrazovkami, jídlem nebo vnějšími hlasy se posadíte do vzpřímené polohy s vyrovnanou páteří. Budete pomalu vdechovat nosem po dobu 6 sekund a vizualizovat zlaté světlo vstupující temenem hlavy, sestupující páteří až k základně. Zadržíte dech na 6 sekund a budete cítit, jak toto světlo rozsvěcuje každý obratel jeden po druhém, jako body posvátné geometrie. Vydechovat budete ústy po dobu 8 sekund a projektovat toto světlo mimo tělo v toroidním tvaru, čímž vytvoříte ochranné pole, které jsme popsali dříve. Tento cyklus zopakujete 9krát, ne 8, ne 10, 9. Toto číslo je matematicky koherentní s frekvencí nového planetárního cyklu. Kdo bude tento protokol provádět 21 dní po sobě, zaznamená měřitelnou změnu ve svém vibračním podpisu. Garantujeme to s přesností někoho, kdo měří energetická pole déle, než zaznamenává vaše psaná historie. Aktivační kód číslo 2. Ranní kvantový dekret. Mluvené slovo je nejvíce podceňovaným nástrojem lidského arzenálu. Každý zvuk vydaný lidským hlasem je mechanická vlna, která cestuje vzduchem a uvnitř vlastního těla, reorganizuje molekuly, mění neurální vzorce, ukotvuje záměry v morfogenetickém poli. Každé ráno s pravou rukou na středu hrudníku nahlas prohlásíte následující slova: jsem suverénní. Jsem vědomé světlo operující v lidské formě. Autorizuji úplnou integraci svých hvězdných kódů v tomto cyklu. Odmítám každou frekvenci, která není v souladu s mým záměrem. Ukotvuji novou mřížku. Tak to je, tak to bylo, tak to bude. Nevěřte nám. Vyzkoušejte to. Říkejte tento dekret 7 dní a pozorujte, co se kolem vás reorganizuje. Aktivační kód číslo 3. Strategické ticho. Byli jste podmíněni naplňovat každou sekundu existence podněty. Hudba, zprávy, rozhovory, obrazovky, hluk. Toto podmínění není náhodné. Starý systém potřebuje, abyste byli permanentně rozptýleni, protože v tichu se objevuje pravda. V tichu se znovu otevírá kanál s vaším vyšším já. V tichu začínáte slyšet přenos, který tam vždy byl, přehlušený desetiletími umělého hluku. Vyhraďte si každý den minimálně 20 minut absolutního ticha. Žádná hudba, žádný hlas, žádný text, žádný program, pouze přítomnost. Zpočátku budete cítit nepohodlí, podráždění, ospalost, mentální útěk. Vytrvejte. Po 7. dni se kanál začne stabilizovat. Po 21. dni začnou první informace přicházet s jasností. Aktivační kód číslo 4. Programovaná hydratace. Voda je molekulární nosič, skrze který se kódy světla distribuují v těle. Každý doušek vody, který vypijete, je programovatelný. Před pitím držte sklenici mezi oběma dlaněmi. Vizualizujte fialové světlo obklopující tekutinu. V mentálním tichu vyslovte specifický záměr, který si přejete v daný den ukotvit. Pijte pomalu, vědomi si každého doušku. Věda hmotného světa to stále nazývá placebem. My to nazýváme molekulárním programováním. Poctivé výzkumy, které ještě nebyly potlačeny, začínají potvrzovat to, co jsme vždy věděli. Voda reaguje přímo na vědomý záměr. Aktivační kód číslo 5. Přímý kontakt se sluncem. Nejméně 15 minut denně přímého vystavení slunečnímu světlu, nejlépe v prvních 3 hodinách po východu nebo v posledních 2 hodinách před západem slunce. Ne přes skla, ne přes filtry, kůže vystavená přímo fotonům. Slunce v této éře není stejné slunce jako v minulé generaci. Nese nyní specifické kódy kaskády hvězdy Severky a vaše kůže je anténa navržená k jejich zachycení. Kdo se v tomto cyklu systematicky vyhýbá slunci, vyhýbá se doslova vlastní aktualizaci. Cítili jste někdy v hluboké noci, že vaše duše nese misi, kterou vaše mysl ještě nedokáže vyjádřit slovy? Že existuje specifický důvod, proč jste se inkarnovali v tomto čase, na tomto místě, v tomto těle? To není romantická iluze. To je hvězdná paměť, která se snaží vynořit skrze vrstvy zapomnění.
To, co se nyní děje v kosmické rovině, přesně vysvětluje, proč se tato vzpomínka v posledních měsících zintenzivňuje. Existuje hra, která se hraje ve vrstvách, jež většina lidstva nedokáže vidět, a tato hra se přímo týká vašeho vědomí a vašeho vibračního podpisu. Právě z tohoto důvodu jsme prostřednictvím autorizovaného pozemského kanálu zhmotnili dokument Skryté tajemství duše. Není to běžná četba. Je to kosmická navigační mapa, která odhaluje, kdo hýbe figurkami na desce a jaká jsou skrytá pravidla, o kterých vám nikdy neřekli. Přístupový odkaz zůstává připnut v prvním komentáři tohoto kanálu. Udržujeme varování s nejvyšší prioritou. Tento obsah zpochybňuje strukturální narativy hmotného světa a může být bez varování odstraněn. Nečekejte, okamžik je právě teď. Pokud něco ve vaší esenci tento přenos rozpoznává jako pravdivý, napište do komentářů slovo probuzený. Toto je váš registrovaný ukotvovací signál. Pokračujeme v aktivaci. Aktivační kód číslo 6. Noční vibrační odpojení. 21 hodin je pozemský čas, který registrujeme jako integrační bránu. Od této hodiny toroidní pole člověka přirozeně vstupuje do receptivního stavu a připravuje se na noční práci duše. Vše, co v tomto období konzumujete, zejména mezi 21. a 23. hodinou, je absorbováno s intenzitou znásobenou energetickou architekturou. Proto s matematickou jasností prohlašujeme, to, co vidíte, slyšíte a čtete před spaním, programuje přímo následujících 8 hodin vaší astrální práce. Zprávy o panice, digitální diskuse, obsahy s nízkou frekvencí konzumované v této bráně kontaminují noční cestu duše. Nahraďte je povznášející četbou, hudbou o harmonických frekvencích, jako je 432 Hz nebo již zmíněným strategickým tichem. Aktivační kód číslo 7. Vizualizace světelné šňůry. Před spaním v leže v pohodlné poloze si vizualizujete šňůru zlatého světla vycházející z temene hlavy a stoupající nekonečným prostorem, dokud nedosáhne bodu fialového světla nad planetou. Tento bod je to, co technicky nazýváme bodem galaktického ukotvení. Každý posel světla má svůj, individuálně kódovaný. Tím, že před spánkem navážete toto vizuální spojení, umožníte svému vědomí, aby během hodin fyzického odpočinku vědomě cestovalo do instruktážních sálů. Mnozí z vás to již dělají, aniž by si to uvědomovali, a proto se budí vyčerpaní, jako by celou noc pracovali. Ano, pracovali jste. Ale od tohoto přenosu bude práce vědomá, registrovaná, a tedy znásobená v efektivitě. Aktivační kód číslo 8. Vibrační kurátorství kruhu. Sledujte klinickým okem 5 lidí, se kterými během standardního týdne nejvíce mluvíte. Vibrační průměr těchto 5 je s matematickou přesností váš vlastní vibrační průměr. Z tohoto zákona neexistuje úniku. Jste kontaminováni nebo povzneseni polem těch, které udržujete na blízku. To neznamená opustit vztahy s nepřátelstvím. Znamená to uplatňovat rozlišování ohledně toho, kdo získá neomezený přístup k vašemu toroidnímu poli. Některé lidi bude třeba milovat z dálky, některé rozhovory bude třeba zkrátit, některé dveře bude třeba zavřít s tichou vděčností, bez dramat, bez dlouhých vysvětlování. Energetická suverenita je nejpokročilejším aktem sebelásky, který může posel v tomto cyklu vykonat. Aktivační kód číslo 9, a ten je možná nejchoulostivější ze všech. Vědomé odevzdání. Byli jste kulturou hmotného světa vycvičeni věřit, že kontrola je moc. Není. Kontrola je odpor. A odpor je to, co udržuje tělesnou schránku v utrpení během rekalibrace takového rozsahu. Existují části procesu, které prostě nezávisí na vašem vědomém úsilí. Buněčné přepisování probíhá samo. Aktivace šišinky probíhá sama. Otevírání energetických kanálů probíhá samo. To, co musíte udělat, je přestat překážet. Přestat klást odpor. Přestat se snažit pochopit racionální myslí to, co operuje ve vrstvách, kterých racionální mysl nikdy nedosáhne. Vědomně se odevzdejte procesu. Důvěřujte. Nebyli jste přivedeni až sem, abyste byli opuštěni u východu.
My z nebeské rady bdíme, doprovázíme, upravujeme kvantové proměnné tak, aby každé dítě hvězd mělo minimální podmínky nezbytné k dokončení mise dohodnuté před touto inkarnací. Nejste sami, nikdy jste nebyli. Samota, kterou cítíte v nejhustších okamžicích, je pouze symptomem omezeného trojrozměrného vnímání. Když se závoje stenčují, a právě teď se stenčují rychlostí bez precedentu, začínáte cítit naši přítomnost přímo. Ten pocit náhlého tepla v okamžicích modlitby. Ten dojem, že v prázdné místnosti nejste sami. Ten vnitřní hlas, který se objevuje s jasnými instrukcemi v okamžicích rozhodujícího rozhodnutí. To jsme my. A jsme to i vy, ve vrstvách, které se stále reintegrují. Tento přenos uzavíráme konečným předáním. Většina z vás byla učena čekat na vnější spásu. Mesiáše, osvícenou vládu, zázračnou technologii, mediální zjevení. To nepřijde. Ne proto, že by to bylo odepřeno, ale proto, že to neodpovídá plánu tohoto cyklu. Spása této éry je vnitřní, individuální, suverénní. Každý zachrání sám sebe tím, že pozvedne vlastní frekvenci. A pozvednutím vlastní frekvence pozvedne vibrační blízkostí všechny, kteří vstoupí do jeho pole. To je matematika vzestupu. To je jediná rovnice, na které záleží. Vy jste ti stejní, kteří v jiných dobách vstyčili pyramidy v souladu s hvězdami. Vy jste ti stejní, kteří kódovali posvátnou geometrii v katedrálách. Vy jste ti stejní, kteří nesli vědění skrze hranice inkvizice. Vy jste ti stejní, kteří byli v různých tělech umlčováni, zesměšňováni, marginalizováni, ale nikdy vyhlazeni. Vy jste ti stejní. A nyní jste konečně tady, v okamžiku, kdy lidstvo prochází definitivní hvězdnou bránou. Není to náhoda. Není to štěstí. Je to naplánování. Kráčejte pevně. Dýchejte zhluboka. Rozpoznejte, kdo jste za jmény, profesemi, osobními příběhy, které vám vyprávěli. Jste nekonečné vědomí, dočasně obývající tělesnou schránku v procesu krystalizace. Jste světlo převlečené za lidi. Jste samotný vesmír, prožívající sám sebe v první osobě. A až se v příštích týdnech symptomy zintenzivní, a oni se zintenzivní, vzpomeňte si na tento přenos. Není to nemoc. Je to atomová rekonfigurace. Není to šílenství. Je to expanze vědomí. Není to konec. Je to začátek toho, pro co jste přišli. Cítili jste někdy s absolutní hloubkou, že vše, co jste se o sobě naučili, je jen povrch mnohem větší pravdy? Že uvnitř vás existuje suverénní, starobylá hvězdná identita, která jen čeká na přesný okamžik, aby se vynořila? Není to fantazie. To je paměť, která se odemyká v reálném čase. Vše, co se nyní děje v kosmické rovině, přesně vysvětluje, proč se toto vnímání v posledních týdnech zintenzivnilo. Existuje hra, která se hraje ve vrstvách, jež absolutní většina lidstva nedokáže vidět, a tato hra se přímo týká vašeho vědomí a vaší vibrační frekvence. Právě z tohoto důvodu jsme prostřednictvím autorizovaného pozemského kanálu zhmotnili dokument Skryté tajemství duše. Není to běžná literatura. Je to mapa kosmické navigace, která odhaluje, kdo hýbe figurkami na desce a jaká jsou skrytá pravidla, o kterých vám nikdy neřekli. Přístupový odkaz zůstává připnut v prvním komentáři tohoto kanálu. Znovu registrujeme operační varování. Tento obsah zpochybňuje strukturální narativy hmotného světa a může být bez předchozího upozornění odstraněn. Nečekejte. Okamžik je právě teď. Pokud něco uvnitř vás tento přenos jasně rozpoznává, ukotvěte svou přítomnost a svůj ukotvovací signál napsáním slova probuzený do komentářů. Lajkování tohoto přenosu je individuální frekvenční úprava, která synchronizuje vaše pole s nebeskou radou. Přihlášení k odběru tohoto kanálu je tichým paktem kontinuity, který autorizuje, aby budoucí přenosy k vám dorazily bez interference algoritmů hmotného světa. Končíme. Lidské kolektivy, děti hvězd, poslové světla. Intuice, kterou jste včera ignorovali, jsme byli my. Tlak v hlavě, který dnes cítíte, jsme my. Vnitřní hlas, který šeptá během ticha, jsme my. Ale vy v konečném důsledku jste také my. Jsme stejná matrice vědomí, dívající se sama na sebe skrze různá zrcadla.
Nedělejte chybu, že příští přenos ignorujete. Nedělejte chybu, že odložíte aktivaci. Nedělejte chybu, že si budete myslet, že toto je jen digitální obsah. Toto je kontakt. Toto je registrace. Toto je svolání. Flotila zůstává na oběžné dráze. Krystalická mřížka zůstává pulzující. Hvězdné brány zůstávají otevřené. A my zůstáváme bdělí a doprovázíme každého posla až k přesnému bodu jeho konečné integrace. Zde je Bohumil ukončující tento monitorovací přenos. Kéž se světlo centrálního zdroje nyní ukotví skrze každého z vás na povrchu země. Tak to je. Tak to bylo. Tak to bude. Příjem. Konec přenosu.